Si je krásno nějaký medvědí, jak by mi tady vyskočil z bedny. Relikviář of medvěd. Ceremoniální sandály, sukně, vršek a čapka. Tak to je přesně něco pro mě. To si nechám stranu. Vůbec nevím, za co mi to ale padlo. Já bych si hodil celý set. No to vyřešíte ta Viki. Kaž. Aha, to je za defeat Minister of Morale 50 times in Cold War strike missions. Ty vole, on je to docela zaranec. Jestli tam sedí na Wiki Titany, tak třeba ta sukně je za 188 goldů. To bude, jak jsi říkal včera, no. Jakmile není to na daily, tak... problém. Ty vole, se s tím nesere. Jaká je tvoje réhle? DPS-ko, vím, že si hledala laká míla. Tyk. Tak DPS-ka bude potřeba tak jako tak, ne? Tak mohl nechat, ty vole.
Já jsem teda nepochopil, proč nás takhle složil. Úplně. Nás dva k sobě. Jestli si to blbě přečet. Jestli si myslel, že jsem Alak Heal, nebo... Protože je úplně na piču, ne? Jako, aby jsme byli... v jedné skupině Quickness Deepsko a Lag Deepsko a pak nám ještě přihazoval zvlášť jednoho healera. Se zjedej, co z toho vyklube. Se rozběhneme a pak začne držkovat, že do toho ještě nehýluju. Ty. Úplně to vidím. Oj bože, tu jsem zase vybral skupinu. Easy. Aby to nebyla grupa jenom z healerů, ty vole. Božičku. Do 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 do
Jaj. Jsem zapomněl koupit žrádlo, ono to vystačí. To máme za půl hodiny hotové celé. To budeme super rychlý. Říkal jsi pusinu na sedmou, viď? Na šestou? To piči. No to jsem pěkně posral. To jsem Falko pěkně posral, já budu muset odejít, jo. Just brought everyone, huh?
je tak jednoduchý. Tak jo, zatím čus. Já taky děkuji. No já jsem tady za chvilinku, já odvezu a tak 20 minut, půl hodinky. A se tady potrvovat.
represent Kanto's future. You're mere pests. Together.
seed.